Dobré odpoledne ještě jednou. Po druhé dneska budu povídat k Checkalib a EduID.cz. Tu přednášku jsme připravili společně s Anou Keclíkovou, který mateřský povinnosti nedovolují, aby tu přednášku odpřednášela ona. Ale je tady se mnou Jiří Jirát, který mě případně doplní, pokud bych řekl něco úplně přesně, nebo bude odpovídat na dotazy k Checkalibu, pokud budou detailnější než vím já. Tak. A ta přednáška teda bude o hromadném nastavení federativní autentizace u elektronických informačních zdrojů, které jsou pro členy konzorcí Checkalib ve spolupráci s EduID.cz. Tak Checkalib je národní licenční centrum, které zajišťuje efektivní centrální nákup klíčových elektronických informačních zdrojů pro výzkum a vzdělávání v České republice. Projekt byl zahájen v roce 2017. Pořizování licencí zašlo od začátku minulého roku. Výše podpory na elektronické zdroje v rámci Checkalib je cca 50% u citačních a hodnotících nástrojů. Je to 70%. Rozpočet na nákup elektronických zdrojů z dotací Checkalib je 1,1 miliardy korun zhruba. Více než 1,1 miliardy korun. Realizátorem projektu je Národní technická knihovna. Počet členských institucí, které se zapojili do Checkalib, bylo 112 v roce 2018, letos je to ještě o jednu víc, 113. Jsou to vědecko-výzkumné instituce, vysoké školy, knihovny, nemocnice, státní organizace, SROčka, úřad vlády. Těch licencovaných zdrojů, které Checkalib zařizuje nákup licencí, je více než 100. Podrobnosti k projektu můžete najít na stránkách Checkalib, kde je řada dokumentů, přehledy zdrojů, přehledy členských institucí. Checkalib tedy v druhé polovině minulého roku začal s hromadným oslovováním jednak členských institucí a posléze poskytovatelů pro nastavení federativní autentizace u všech zdrojů, které se přes Checkalib licencují pro všechny členské organizace. Spolupracuje přitom s EduID a využívá návody, které jsem ukazoval v předchozí přednášce. Tak podle zjištění zájmu v létě minulého roku projevilo zájem o nastavení federativní autentizace 63 institucí ze 112 a pro ty instituce se Checkalib pustil do nastavení. U těch organizací, u kterých Checkalib zjistil, že nejsou zaregistrováni v EduID nebo mají IDP zaregistrováno v EduID, ale ne v EduGain, tak ty organizace byly vyzvány, aby zaregistrovali IDP v EduGain a federativní autentizace jim mohla být nastavena. Tak na co teda se narazilo, bylo to, že 13 z organizací neměli IDP registrováno v EduID.cz a 12 organizací nemělo IDP registrováno v EduGain. Na výzvu tedy Checkalibu zatím zareagovala knihovna města Hradce Králové, která registraci v EduID.cz a v EduGain doplnila.
Pokud tady sedí zástupci z těch organizací, kteří mají tento limit, tento problém, tak mohou využít hostingu ITP od CESnet na odkazu, který je tady v prezentaci uveden, tak jsou podrobnosti k nabídce hostingu, který tedy kniho nám zajistí registraci IDP v edu.cz a v Edugin. Tak Czechlib rozeslal celkem 290 žádostí na poskytovatele na 45 platformách od 38 vydavatelů, 14 dodavatelů. Použil přitom návody eduid.cz a zároveň průběžně podával zpětnou vazbu a návody na eduid.cz podle této zpětné vazby jsou doplňovány a aktualizovány. Úřady poskytovatelů je to tak, že nestačí jenom ta prvotní žádost. Často je potřeba s těmi poskytovateli komunikovat dál, urgovat některé žádosti, řešit problémy, na které ty poskytovatele narazí a ozývají se zpět, doplnění nějakých podrobností. A pokud tedy se zadaří, tak Czechlib informuje členy o tom, že byla provedena aktivace. Tak na co se naráží při této hromadné aktivaci, jsou limity, o kterých už jsem mluvil trochu v té předchozí přednášce. Tady prakticky vyplavávají nahoru na povrch. Část těch poskytovatelů elektronických zdrojů nepodporuje federativní autentizaci vůbec. Část nepodporuje federativní autentizaci Edugain nebo eduid.cz. Část poskytovatelů pro registraci vyžaduje vyplnění registračních formulářů, které musí vyplňovat zástupce organizací, takže Czechlib nemůže pro své členské organizace tu registraci vyřídit, ale musí žádat zástupce těch členských organizací, aby formuláře vyplňovali a případně jim pomáhat s vyplněním těch formulářů. Dochází k problémům s nastavením autorizace. Takový případ srandovní je teďka poskytovatel JAMA, který zastupuje EBSCO, kde teďka probíhá asi čtvrtý, pátý ping mezi Masarykovou univerzitou a JAMou, že JAMA vždycky tvrdí, máte to nastaveno. Kolega z Masarykovy univerzity vyzkouší, že nefunguje. JAMA se píše, něco jsme opravili a takhle tam běží to pinkání. Tak, někteří poskytovatelé s ohledem na GDPR a pro zjednodušení si života, tak nevyužívají žádné atributy pro autorizaci a personalizaci, což potom způsobuje při přihlašování uživatelů zmatení, kdy nevidí dostatečně přehledně, že to přihlášení proběhlo úspěšně. Tak ten postup přihlášení je podobný, ale ne stejný, což zase uživatele maté. Není tam jednotná indikace, to, že ten uživatel byl přihlášen. Někteří poskytovatelé Wiley nebo Sage mají problém s diakritikou při zobrazení jména uživatele. U některých chybí odhlášení. Tak tady je příklad z přihlášení u Springerling, kde vpravo nahoře na docela dobrém místě
je odkaz pro přihlášení, není úplně dobře výrazněný, ale je docela na dobrém místě a dobře najitelný, takže po jeho nakliknutí na ten odkaz se objeví nabídka pro přihlášení a je tam uvedeno přihlášení přes Shibboleth nebo Athens, což úplně není asi ten správný název pro to, aby uživatelé pochopili, že se mají, když se chtějí přihlásit přes svoji instituci, že to je Shibboleth nebo Athens, ale někteří už jsou naučení a zvládnou to. A pak teda ti poučení vědí, že ta cesta vede teda pod názvem Shibboleth. Tam si najdou svoji organizaci, přihlásí se a přistanou na téhle stránce, kde viditelně není nic uvedeno, že by proběhlo přihlášení. V patičce je možné uvést malým písmem drobně uvedeno, že teda byl rozpoznán uživatel z Univerzity Karlovy. Ten nákup probíhal přes Suveco a Národní technickou knihovnu, která organizovala, takže je tam nějak taky poznámka něco k Suveco a k Národní technické knihovně. A je tam úplně vlevo dole poznámka, že uživatel není přihlášen. Springer Nature tím myslí, že neproběhlo přihlášení do osobního účtu. Pro přihlášení do osobního účtu si uživatel musí vytvořit extra účet a extra se přihlašovat. Takže to je nešikovná nebo implementace s omezením, které, jak jsem říkal, se snaží řešit primárně ten projekt ARA 21 a během letošního roku snad už to bude vypadat mnohem lépe. Případ pěkného přihlášení bych ukázal například Emeraldu. S Emeraldem taky proběhla asi nejjednodušší komunikace, co se nastavení týče. V zásadě Emeraldu stačilo říct jenom názvy organizací, pro které mají nastavit instituciální přihlášení, nepotřebovali žádné technické detaily, vyplňování nějakých formulářů, čistě se jim řeklo jenom názvy a pro ty organizace Emerald obratem přihlášení nastavil. Po kliknutí na login se objeví stránka pro přihlášení. Zase tady není úplně košer uvedeno. Je tady uvedeno Shibboleth a Open Athens, nikoliv přihlášení přes instituci. Nicméně ty poučenější jsou naučený na ten Shibboleth. Vybrat, ze kterého státu jsou. Zase tam to měl trošku lepší ten Springer Nature, kde nebylo potřeba, aby uživatel si musel vybírat, ze kterého státu je. Nicméně tady teda po vybrání České republiky RUID.cz se objeví název českých organizací, kteří jsou zákazníci Emeraldu. Čtenář klikne na název knihovny nebo univerzity a pak proběhne přihlášení, kde Emerald správně ukáže jméno přihlášeného uživatele a tlačítko pro odhlášení. Tak Emerald skoro dobře. Tak pro jednodušší a přesnější předávání atributů o uživatelích se na úrovni EduGain používají entity kategorie Research and Scholarship, které jsou určeny pro akademické nekomerční služby. Většina nebo poskytovatele licencovaného obsahu se do této entity kategorii nekvalifikují, takže pro ně pak je k dispozici kategorie Code of Conduct,
kde v rámci této kategorie definují atributy, nebo mohou definovat atributy, které požadují pro přihlášení uživatelů a zajištění ochrany osobních údajů. A identity provideri potom na základě této specifikace v metadatech u služeb ty atributy mohou uvolnit. Tak pro řešení bezpečnostních incidentů je k dispozici kategorie Certify, která je takový příjemný bonus, nicméně v tuto chvíli se hlavně řeší to korektní předání všech potřebných atributů. Tak co se stávajícího využití týče, tak Research and Scholarship využívají infrastruktury jako Clarin, Elixir, využívá ta služba Masarykovy univerzity Fireprod, jak zmiňoval Petr Žabička, využívá to centrální portál knihoven. Scott of Conduct je to zase Clarin a Elixir, kteří potřebují ještě nějaké atributy navíc oproti té sadě atributů, která je definovaná v entity kategorii Research and Scholarship. A pak to jsou další služby jako CITEC nebo tady CESnetí databáze Network Identity Reputation. U Certify je takovým hlavním průkopníkem CERN ve využití této kategorii a v rámci EduID kategorii používá taky portál IT for Innovation. V rámci EduID.cz běží služba, kde si správci IDP mohou otestovat, jestli jak na tom jsou s podporou Research and Scholarship, Certify a Code of Conduct. Ta služba testuje také korektní uvolňování doporučené sady atributů pro služby v EduID.cz a pro TCS. Tak, Carey 21, už jsme si něco říkali, tady mám správně uvedeno, že první implementace doporučení budou na podzim letošního roku. Podrobnosti tady na stránce array21.org. Ke skupině Film for All jsme si taky říkali. Tady jenom možná ještě zopakuju nabídku pro zapojení se do skupiny. Vidím tady kolegu z knihovny Akademie věd, kterého by to mohlo bavit, možná Masarykova univerzita ČVUT. Budou další prima kandidáti do téhle skupiny, tak asi se vám ještě přihlásím extra. Tak cílem, kterého bych chtěl dosáhnout a společně s EduID, je teda federativní autentizace u všech zdrojů, které se licencují přes CheckElib pro všechny členy konzorcí. Ten postup přihlášení by měl být jednotný a přehledný s možností přihlášení až do svého osobního účtu při přihlášení účtem z instituce. A to zobrazení informací po přihlášení by mělo být zase standardizováno přehledné s možností logout. Tak děkuju moc krát za pozornost. Kdybyste měli nějaké otázky, můžete směřovat na mě nebo na adresu CheckElib. Tady, pokud vás napadnou nějaké otázky, tak kolega Jirka Jirát nebo já rádi odpovíme.